Miloši, vy jste si dneska hodně zachytal proti Slávy. Nakonec Sigma získala cenný bod, dá se to tak říci? Asi ano, dneska to byl asi spravedlivý bod, protože my jsme tam měli některé šance, hlavně na začátku první polčasu. Takže kdyby jsme šli do vedení my, ten zápas by se vyvíjel jinak, ale nakonec Slávy přidala. My jsme v druhém poločase ztratili Tomáše Choryho, na kterého se hodně upínáme, je to škoda, ale pak už jsme jen udrželi tak ty balóny na vrchu a Slávy měla celkem dost šancí a něco mě tam potrefovalo a jsem rád závěr, že jsem chytil u té tyčky, protože to bylo poslední asi minuta nebo šance a bod ze Slavii dneska bereme, protože ze Slavii má velkou kvalitu a když to bylo doma, ale musíme respektovat sílu soupeře. Jak moc vám chyběl právě v těch posledních 30 minutách zraněný Tomáš Chory? Tak určitě máme tam jiný kluky, kteří ho chtěli nahradit, ale jsou to jiný typologicky a Manzia je spíš do rychlosti. A prostě dneska jsem to chtěl kopat dlouhý na Tomáše a pak už nebylo pořádně na koho, byl tam Plša, ale bylo těch posledních 30 minut těžkých, protože ty balony nám vraceli dlouhý a z toho oni měli tlak a vznikly ty šance, takže těžko se upínat na jednoho útočníka dlouhýho, co máme Tomáše Choryho, ale bylo vidět, že nám strašně chybí v těchto situacích. A chyběl třeba i Václav Jídek na lavici, protože byl nemocný a pro dnešní zápas vás vedl jako hlavní trenér Ladislav Onofrej. Tak cítili jste vy hráči, že tam je něco jiného? Tak cítili, Venca Jílek tomu dá takovou tu šťávu, ale před zápasem nám volal do kabiny, řekl nám prostě pokyny, že máme hrát tak, jak hrajeme doposud, že se prezentujeme dobrým rychlým fotbalem a my jsme prostě tenhle zápas chtěli zvládnout i pro něj, protože tady s náma nemohl dneska být, ale ostatní kluci trenérští to zvládli prostě, máme dobrý tým a dneska za bod jsme spokojení. Vstup do sezóny Sigma 11 bodů po 6 zápasech, takže spokojenost? No a jako před soutěží bychom asi byli spokojení. Teď, když vidíme, jak jsme ty zápasy odehráli, tak možná ten bodík z Plzně nám ještě chybí, ale já myslím, že spokojenost.